Babičko, to No, jsi no, rychlá. no, no. Nejsem to. Ale babičko, jsi strašně rychlá. Jo. No jo. To se ti jenom zdá. Nezdá se mi nic. No teda, to je moje babička. Usmíj se, babi. To je ono. Ježíš Maria, nejsem učesaná. Ale seš. Nejsem Jo, učesaná. jsi krásná. Cintej, zbytečně.